Vibrace můžeme charakterizovat jako mechanické kmitání působící na člověka. Rozeznáváme celkové vibrace působící na sedící nebo stojící osoby a místní vibrace přenášené na člověka. Celkovým vibracím jsme exponováni při jízdě v dopravních prostředcích. Z hlediska místních vibrací jsou nejškodlivější místní vibrace přenášené na ruce. V důsledku dlouhodobého působení vibrací na ruce může vzniknout několik typů onemocnění. Tato onemocnění jsou uvedena v platném seznamu nemocí z povolání. Jde o onemocnění cév z vibrací, projevující se Raynaudovým syndromem, to je bělením prstů nebo jejich částí. Onemocnění nervů z vibrací, kde je nejčastějším onemocnění syndrom karpálního tunelu, či útlak nervus ulnaris v oblasti lokte. Také může dojít ke vzniku artrózy v oblasti exponovaných kloubů horních končetin. Tato onemocnění jsou uvedena v platném seznamu nemocí z povolání v kapitole 2, položka 6, kde je uvedeno onemocnění cév s vibrací, položka 7, tam je uvedeno onemocnění nervů s vibrací, a položka 8, kde je uvedeno onemocnění kostí a kloubů s vibrací. Zdrojem vibrací mohou být přímo vibrační nástroje, či může dojít k přenosu vibrací prostřednictvím opracovávaného materiálu. Práce s vibračními nástroji je prací rizikovou a každý pracovník pracující s vibračními nástroji v kategorii 3 se musí jedenkrát ročně podrobit chladovému vodnímu testu a pletismografickému vyšetření. Z hlediska pracovníků v riziku vibrací je ve vyhlášce 79 z roku 2013 sbírky v příloze číslo 2 v položce 3.8 uvedena náplň prohlídek v rámci pracovně lékařských služeb. Součástí vstupní, periodické i výstupní prohlídky je vodní chladový test a prstová pletismografie. V následující části si připomeneme některé typy vibračních nástrojů. V domácím prostředí při úpravě zeleni používáme často křovinořez, který může mít jednak nástavec se strunovou hlavou a jednak typický křovinořez. Zdrojem vibrací je motor. Vibrace jsou přenášené nejen na ruce, ale pomocí upínacího zařízení jde vlastně o vibrace přenášené na kostru pohybového aparátu. Dalším nástrojem, běžně používaným i v domácím prostředí, je motorová pila. Opět zdrojem vibrací je motor. Při práci s vibračními nástroji je důležité používat ochranné pomůcky, a to nejenom při použití v profesionálním prostředí, ale i v domácím prostředí. Nezbytné je používat ochranný štít, především sloužící k ochraně očí. Důležitá je ochrana sluchového aparátu pomocí sluchátek tlumících zvuk, pracovní rukavice a obuv s pevnou špičkou. V dílnách se často používají vibrační brusky. Nejen k broušení materiálu, ale samozřejmě i k řezání. V případě broušení jde především o broušení svárů. Při těchto pracech je opět důležitá ochrana očí. Při broušení jsou to i pracovní rukavice. Zdrojem vibrací může být i vrtačka. V tomto případě jde o vrtačku s dobíjecím článkem, kde je výhodou malá životnost dobíjecího článku. To znamená, že
pracovník musí vyměnit buď nástroj či dobíjecí baterii a doba působení vibrací na ruce není příliš dlouhá. V další oblasti, kde jsou často používány vibrační nástroje, je stavebnictví. Velice často se používá bourací kladivo, kde se vibrace opět přenáší na obě horní končetiny. Je rozhodující dominantní či nedominantní končetina, může docházet k poškození cév na obou končetinách. Řezání materiálu je rovněž rizikovou prací z hlediska expozice vibracím. Důležité je, o jaký materiál se jedná a jaký nástroj je v výkonu práce používán. Dalším typem vibračních nástrojů jsou takzvané vibrační desky, které se používají k upěchování materiálu, především k upěchování podkladů pro silnice či chodníky. Jak vypadá klinické vyšetření pracovníka z rizika vibrací nebo kdo je indikován? Popíšeme si postup při klinickém vyšetření pracovníka v riziku vibrací. Tomuto vyšetření jsou indikováni nejen pracovníci z rizika vibrací, ale i osoby s podezřením na onemocnění cév horních končetin jiné etiologie. Kdo nesmí být vyšetřen? Kontraindikováni k vyšetření jsou pacienti se stavy po úrazech na horních končetinách, kde došlo k zasažení cév či nervů, nebo jsou tam ztrátová poranění. Dále pacienti s nekorigovanou arteriální hypertenzí, osoby po infarktu myokardu, osoby s ischemickou chorobou srdeční. Rovněž nejsou indikovány osoby s již prokázaným cévním onemocněním horních končetin. Kontraindikovány jsou osoby s gelovými nehty a také s nalakovanými nehty, a to především z toho důvodu, že nelze hodnotit stav kůže a nehtů po chlazení. Do protokolu z vyšetření popíšeme teplotu v místnosti, venkovní teplotu a vlhkost vzduchu. Vyšetření začínáme klinickým vyšetřením, následuje chladový vodní test a pletismografické vyšetření. Chladový vodní test, už v názvu je patrno, že musíme ochladit končetiny pacienta. K tomu nám slouží chladicí lázeň, která je umístěna po stranách křesla. V této lázni je udržovaná standardní teplota 10 stupňů Celsia. A to nejenom před vyšetřením, ale i během vyšetření pacienta. Dále potřebujeme přístroj k prstové pletismografii, kožní teploměr, stopky. Průběh vyšetření prstovou pletismografii sledujeme na obrazovce počítače a později jej registrujeme na papír. To znamená, měli bychom mít vybavené standardní počítačové pracoviště. Hlediska vyšetření. Zahajujeme vyšetření dotazníkem, který si pacient může vyplnit již v domácím prostředí. Zajímá nás doba práce s vibračními nástroji, typ nástroje, ale důležité jsou i údaje o kouření, alkoholu, úrazech na horních končetinách. Velmi důležitý je dotaz na bělení prstů,
pocit chladných rukou v chladu. Údaje z dotazníku poté s pacientem probereme při zahájení vyšetření a pokračujeme v klinickém vyšetření. Zajímáme se především o oblast horních končetin, sledujeme barvu kůže, eventuální místa poranění, pohyb v kloubech, ochlupení a další. K vyšetření jsou kontraindikováni pacienti s vysokým krevním tlakem. To znamená, před chlazením pacienta musíme provést kontrolu krevního tlaku. Systolický tlak pacienta by neměl překročit hranici 120 mm rtuťového sloupce, diastolický potom 80 mm rtuťového sloupce. Kožním teploměrem měříme kožní teplotu. Měříme na bříšcích prstů od 5. prstu po 1. prst. Kožní teplotu měříme také na hřbetu ruky. Měříme na pravé i levé ruce. Kožní teplota je ve většině případů v rozsahu od 26 do 30 až 31 stupňů Celsia. Známe teplotu tělesného jádra, ta je 37 stupňů Celsia. Postupně k periferii se tato teplota snižuje. Přistoupíme ke klidovému pletismografickému vyšetření. Máme k dispozici čtyřprstý pletismograf, to znamená postupně provedeme vyšetření na pravé a levé horní končetině. Sledujeme křivku na monitoru. U zdravého jedince jsou zachovány pulzové vlny před chlazením na pravé i levé horní končetině. Snímá se puls z periferie 2. až 5. prstu. Poté přistoupíme k chlazení pacienta ve vodní lázni. Vyšetřovaná osoba ponoří horní končetiny od konečků prstů po lokty do vodní lázně, kde je udržovaná teplota 10 stupňů Celsia, a to po celou dobu vyšetření pacienta. Doba chlazení je standardně dána na 10 minut. Po 10 minutách pacient vyjme ruce z vodní lázně. Zkontrolujeme barvu kůže. U zdravého jedince může být barva více začervenalá. U jedince, kde došlo k poškození cév, je výrazně bledší kůže. Především v oblasti prstů, a to jejich konců, distálních konců. Poté provedeme Louis Prusíkův příznak. Stiskneme poslední a prostřední článek prstu a sledujeme změnu barvy od bílé do růžové.
Tato doba by neměla být delší než 10 sekund. Toto vyšetření provedeme na všech prstech pravé i levé ruky. Dále provedeme platysmografické vyšetření, a to pochlazení. Registrujeme pulzové vlny na druhém až pátém prstu, nejprve na pravé, následně na levé ruce. U zdravého jedince došlo k zachování pulzových vln před i pochlazení. Z hlediska zhodnocení nálezu je důležité posoudit barvu kůže před a pochlazení, posoudit kožní teplotu, Louis Prusíkův příznak a zhodnotit platysmografické křivky před a pochlazení. U zdravého jedince nedošlo ke změně barvy kůže před a pochlazení, kůže je o něco červenější, neobjevilo se zbělení ani cyanóza. Kožní teplota u zdravého jedince by měla být v rozmezí 26 stupňů Celsia do 30 stupňů Celsia. Louis Prusíkův příznak, který provádíme na prstech horních končetin, by neměl přesáhnout dobu 10 sekund. Hodnocení platysmografických křivek. U zdravého jedince máme zachované pulzové vlny před i pochlazení. Při protokolu z vyšetření máme nejenom registrované platysmografické křivky, ale v protokolu je záznam o teplotách v místnosti a venkovních teplotách, je záznam o Louis Prusíkovu příznaku, barvě kůže a je i zaznamenaná kožní teplota. Patologický nález nám zaznamenává všechny stejné údaje jako předchozího, ale je rozdíl ve záznamu pulzových vln před a pochlazení. Pochlazení se může objevit rozpad pulzových vln a ten se zaznamená tak, že na křivkách vidíme určitou nesymetrii, nízkou voltáž, nebo se zaznamená pouze rovná linie bez jakékoliv symetrie. Z hlediska nemocí z povolání, jako nemoc povolání s vibrací, můžeme ohlásit sekundární Raynaudův syndrom prstů rukou při práci s vibrujícími nástroji a zařízeními. Musíme prokázat zbělení nejméně 4 článků prstů rukou v chladu a rozpad platysmografické křivky. Z hlediska pacienta jsou důležité údaje o invazivnosti vyšetření. Toto vyšetření je neinvazivní, pacientovi neaplikujeme žádnou kontrastní látku ani neodebíráme krev. Celková doba vyšetření je 25 až 30 minut.